Takže tady jsme jenom obědvali, to bylo prostě takový zastávka hezká. To bylo jedno z těch míst, kde byl právě ten palec nahoru v té aplikaci a nebylo tam vůbec nic. Tohle už je ta Paihia, taková prostě fakt turistická destinace. Je to strašně malé město, ale strašně lidí. Mě by docela zajímalo, kolik lidí jako na Zelandu je, protože oficiálně je tam asi 4,5 milionu. Podle mě tam je jako trojnásobek s turistama. A zároveň je tady to součástí Bay of Islands, což je, že jo, jako kdy je pobřeží těch ostrovů. Ale musíte si vzít nějakou loďku. Takže pěkný, je tam i pěkný kostel zase. A tady jsem spal první noc, to už je nový auto, Nissan, kombík jsem si půjčil, protože holky říkali, že když tak můžeme spát v autě, nikdy v něm nespali, takže jsem platil $15 denně navíc, jenom kvůli tomu, abych mohl spát sám v autě. A tady teda večer, za prvý tam byl západ a za druhý tam bylo strašně ptáků a se zase hrál, jo, já nevím, jestli jste hráli někdo Hitman na jedničku. A tam byla jedna mise, kde jste šli džunglí a byly tam strašně divný zvuky. Já jsem si říkal, co to je, a teď už to vím, jsou to ptáci. Je to prostě, jak když klepete dřívkama třeba o sebe, nebo taky ty houkačky z kol, taky toto. A hodně tam bylo i kiwiů taky, a taky jsem žádnýho neviděl. Prozradím to rovnou, neviděl jsem žádnýho. Nikdy. Ani tučňáka, ani tuleně, jenom delfína. Takže tam jsme se vydali s holkama na nějakou procházku, která měla neuvěřitelných 5 kilometrů. A na těch 5 kilometrech já jsem jim dal 20 minut, jsem na ně čekal potom, tak mi došlo, že spolu asi už chodit nikam nebudem. A navíc oni už nemohli jít zpátky, takže já jsem se vrátil zpátky pro auto a dojel jsem pro ně. A tady byl provaz, kde jsem si mohl skočit do vody a pak tam byl zákaz a mně došlo proč, protože tady chybělo asi 2 metry vody. Jsem docela rád, že jsem tam neskočil. Zase můstek. A tady je právě, že tam je hodně kiwiů a že tam nesmíte chodit ze psama. Skoro nikde se nesmí chodit ze psama, jsou tam prostě pláže na to vyhrazený, ale viděl jsem jednu. A když už tak na vodítku, ale tady ani na vodítku. A nikde není, jako že byste mohli jezdit třeba na kole, všude je prostě zákaz jízdy na kole. A jenom tam, kde je to zase povolený. No. Tak, tady jsme našli nějaký vodopád a protože to vypadalo, že by se tam dalo koupat, byť se tam nikdo nekoupal, tak jsem se tam vykoupal pod ním. Bohužel tu jednu fotku mi udělala ta jedna z těch dívek a tu už asi nikdy nedostanu. Tady jsou dvě, ty dvě. Tady je vzadu. Jsme si něco fotili. No a pak, jak jsme jeli zpátky právě, tady zase organic tea, nevím, bio organic. A to je ten samý kostel akorát ve dne. A tady stromek, to je super. Si postavíte, teda zasadíte stromek, který vám přeroste barák, auto, úplně všechno. No a pak jsme začali jet na jich a jo, tohle bylo taky super. Krásný západ slunce. Já jsem se v Christchurch, což je asi 2500 kilometrů od tamtať, potkal s jednou dívkou. Kecali jsme spolu a bylo to fajn, ale měli jsme každý úplně jiný plány. Ona letěla pak letadlem, já jsem jel autem a potkali jsme se tady v obchodě. Úplně náhodou, prostě když jsem nakupoval, tak tady v té Paihie. A pak jsem se domluvil, že se půjdeme večer podívat na západ slunce. A už jsme se nepotkali, že prostě nevím. Ale bylo to pěkný, tak jsem jí potom ty fotky poslal. Tady nedělám nic špatně, to je prostě náhoda. Ne, ale jako já jsem s tou holkou teď furt v kontaktu, protože ona je taky z Německa, že od Katine. A ne, jako já, jako všichni ostatní. A takže jsme tak nějak v kontaktu a jednou se třeba potkáme v nějakém obchodě. Ja. Tohle je, jsem našel vesnici Puhoj, to je lehce kousek od Aucklandu a tu zakládali Češi, takže jsem se tam šel podívat do hospody a když jsem řekl, že jsem z Čech, tak mi dali jednu Plzeň točenou, no, tam vozí ty sudy a točí to tam, ale tohle je, když to zakládali, jeden z takových těch českých, jakože těch, a vidíte, Žatecký pivovar, Plzeň, všechno, bylo tam spoustu peněz, ty oplatných. A tak já jsem tam dal svoji nálepku kapelní a myslím, že i boží vizitku jsem dal na konci. Takže Puhoj a česká vesnice. No. A bylo tam i nějaký muzeum, ale prostě oni to ještě zakládali ještě pod Rakouskem Uherskem, takže to není úplně jako, že čistě česká. A hlavně ta historie, je to docela zajímavý v rychlosti. Oni, nějaký týpek tam prostě odjel odsaď a psal svýmu synovcovi prej, že tam jako může přijet za ním, že tam dostane půdu zadarmo a tak. A ono to vyznělo tak, že má přijet on a všichni,
tak má celá vesnice prostě z Čech odjela tam, jel prostě dva, tři měsíce cesta lodí a tak, a tam nebylo nic, na tom, tam bylo prostě jenom hlína a proto jste jí dostali zdarma. A celá ta generace, co tam přijala za lepším, tak strávila na tom, že stavila tu vesnici pro tu další generaci, jako, takže super. Tohle je Auckland z dálky, strašně hnusný město, velký, fakt vůbec se mi tam nelíbilo. Je tam, je to prostě tak normální město, no, ale hnus. Tohle nevím kde. Jo, to už je Coromandel. Tady jsme trošku jsme to jako, jsme se s holkama domluvili, že nepojedem sem a že pojedem rovnou sem, protože jsme, oni měli už tady ten bus jako zabukovaný a báli jsme se, že bychom to nestihli, tak jsem je vzal rovnou sem. A někde tady jsme jako najeli na takovou jako vlnu prostě, že jsme si dělali vtípky navzájem za sebe, nebo takhle, oni ze mě. A pak jsem to jednou otočil. No, pak jsem to otočil a řekl jsem, fakt jako, fakt nekecám, prostě jsme měli, tady jsme někde stavili a oni, že se chtějí podívat na Hot Water Beach, ne, kde je prostě moře a tam zase vyvírá horká voda. A já říkám, tam bude ještě lepší místo, kde to vyfotíme, a tak jsme tam zajeli a říkám, jo, mám pravdu jako vždycky, tak tohle tu jednu vytočilo tak, že jsem musel zastavit a vystoupila z auta a křičela strašně. Fakt jsem neřekl nic jiného, než že jsem měl pravdu jako vždycky, což je pravda. A pak jsme dojeli k benzínce, kde já jsem chtěl natankovat benzín, že, který jsme projeli, a ta sama holka řekla, že proč jako tankuju benzín pro sebe, a říkám, že to je ten benzín, co jsme projeli, a ona furt jako, že ne, že chci okrást, tak jsem říkal, že si to nechápe, že by se mohla vrátit na základku, že jí tam vysvětlí, a to bylo naposledy, kdy jsem je viděl. A ta jedna řekla, že jsem šílenej, že nikdy neviděla horšího člověka, a hned na to dodala, že mi večer rozmlátí auto a podobně, takže fakt super. Doporučuji, Nizozemky. Takže tohle už je Coromandel. Co? No, je to jako, tohle je Hot Water Beach, ale počkej. Tohle to celý je Coromandel, abyste rozuměli. A teďkon jsme někde tady, takže to vám nelžu, jo? To je jako jižní Čechy třeba, jo? Takže tady je prostě, se zjíždějí lidi jenom, aby si vykopali svoji vlastní jámu a tam si nachytali tu horkou vařící vodu a koupali se v tom. Ale není to tak hezký jako v tom Taupu, kde je to jezero a není to slaný. Tady je to slaný a hlavně tam fakt strašně lidí. Takže tam já jsem si to fakt jenom vyfotil z povinnosti a jel jsem dál. A taky tady na tom severním Coromandlu byl Katedrál Cove a tam už se mi poprvé stalo, že jsem si říkal, to pak uvidíte, jsou taky útesy, že už jako jsem to fakt fotil jenom z povinnosti, prostě jsem si říkal, hezký, no. A snažil jsem se to jako trošku nějak ze sebe dostat tohle a viděl jsem, že mi zbývá ještě asi 10 dní cesty. Nakonec se to povedlo, ale fakt tady ten úsek prostě jsem nějak nebyl schopný už střebat, byť to bylo fakt pěkný. A musel jsem hlavně parkovat někde mimo lidi, aby mi holky nezničily auto. A díky tady tomu, díky tady tý ukazateli jsem ještě našel tady, Pinnacle Walk se to jmenuje, nebo ne, tady je to. Já jsem byl teď tady a tady někde po cestě prostě díky tady tý značce jsem udělal svoji poslední takovou větší vycházku, kterou tam mám taky. Takže tady už jsem se jen tak procházel večer po pláži a kontroloval jsem auto průběžně a tam to bylo pěkný, zase měsíc, kýč. A tady tohle už je druhý ráno, kdy už jsem stál o něco dřív než všichni ostatní a proběh jsem to tam. Tam bylo vlastně poprvé nějaký parkoviště, kde se parkovalo jako legálně přes noc. A bohužel kvůli tomu jsem se málem nevyspal, protože tam všichni otevřený auta a poslouchali tam prostě hudbu a chlastali. Ale nicméně jedna z důležitých věcí, špunty. Takže jsem se vyspal nakonec. A ono nakonec jako jsem se vyspal úplně všude, protože už začnete ignorovat, že někdo svítí, nebo že někdo ve tři ráno začne křičet a podobně. Nebo že Němka pod váma mluví anglicky ze spaní a říká, že to je nechutný. Nevím, jestli se jí zdál po mně. Jo, to v posteli pode mnou. Ne úplně takhle. Tak se napiju. A tady bude jeden takovej
oříšek. Ještě ne. Je to, bylo to fakt pěkný, ale fakt, jako, ten druhý den už byl lepší, tam už to, jsem to trochu vstřebával. Tady to, víte někdo, co to je, protože to vypadá, že to je jako živý a průhledný. No. Nevím, víte někdo? Nevím, fakt nevím, co to je. Já to jako, já se ptám. Takže to je prostě nějaká chobotnice, nebo já nevím. No, je to možný. Takže tady ještě fakt jsem byl sám, ale už tam postupně přicházeli lidi. A tady už jsem šel nahoru a ještě jsem si udělal jednu zachůzku, i když jsem byl strašně hladovej a žíznivej, abych si to tady pěkně prohlíd. Tak, tohle je taková klasická, kdykoliv zastavíte tady v té oblasti, v autě, tak vidíte prostě takovýhle nějaký rozhled. Je to pěkné. A vždycky jsem měl prostě chuť tam zastavit a něco sníst, ale neměl jsem co jíst, tak jsem tam jenom zastavil. Tohle je další místo, kde jsem spal a kde se to nesmělo. Tam byla nějaká chata a ta jediný, jak jste se do ní mohli dostat, tak jako na internetu zabukovat a pak přijít a nevím, jestli tam byla obsluha, podle mě ne, a vyspat se tam. To jsem neudělal, vyspal jsem se v autě a tohle už je právě ta Pinnacle Walk a Pinnacle jakože věžičky, vrcholky. Zase můstek. Ten se kejval. Tenhle už byl, myslím, jenom pro jednoho. A nebo to byl tenhle. Tam byly schůdky, jedny tady ty byly tak metrový, možná i víc, ze šutrů, a pak tam byly i normálně klasické schody a těch se napočítal asi k tisícovce, to bylo fakt jako hodně. A nahoru to ani tak nevadilo a dolů to bylo ještě o to rychlejší. A bylo to už taky kratší, to bylo asi jenom 15 kilometrů, ale tak docela do kopce. Jo. Tam jsem se domluval s nějakýma týpkama asi půl hodiny, jak se vyfotíme, a pak jsme zjistili, že jsme oba z Čech samozřejmě. To se mi stalo dvakrát, že jsme nepoznali jako navzájem, že nejsme z Čech. S jedním jsem byl tři noci na pokoji a furt jsme mluvili o červeném trpaslíku a všechno. A na konci jsem se zeptal od Katě a byl z Chebu. Tak tady vidíte tu cestičku a tady právě myslím, že tak někde odsaď jsou ty schody a vedou až nahoru a jsou kombinovaný s takovýma žebříkama. Vždycky jsem si vzpomněl tady na Valiho, který má rád výšky, stejně jako já, ještě o něco víc teda. A byly tam krásné výhledy. A to mě stálo hodně sil a přemáhání strachu. Stejně tak jako tohle. Ale prozradím, je tam trošku optický klam, že tady tudy se tam dá normálně dojít a tady prostě jenom vyšplháte. Ale jako ta druhá strana je volná. Tady jsou ty žebříky, to prostě jsou jako zavrtaný do těch šutrů a šplháte nahoru. Ale perfektně udělaný, tam prakticky nejde udělat jako chyba nějaká. A tady zase schůdky a žebříky. A tohle je právě z toho vrcholku, proto se to jmenuje to Pinnacle, že jsou všude taky ty věžičky. Tak a poslední zastávka, tam, kde to holky odmítly a kde jsem si říkal ještě, že nejeli, a to je právě tady Piha Beach a to byla fakt nádherná, jedny z největších vln, co jsem v životě zažil a taky se tam nesmělo koupat, ale já jsem se koupal jako pod dohledem, tam bude pak fotka. Takže tohle je ze zhora ten šutr a tady je z boku a jsem se mohl vylézt a jsem ne už, tak jsem tam vylez. A pak jsem pochopil, proč, no, tam bude někde, myslím, fotka. Tohle je ten jeden den, tam zase pršelo ten první den, ale já naštěstí jsem měl ještě dva dny před sebou a ten jeden den jsem byl trošku unavený, takže se mi to hodilo. A druhý den bylo samozřejmě zase krásně. Takže tady se někde šlápl na kraba. Takže tady máte jakože silný proudy, velký vlny a hodně jako hodně hluboký prostě skoky mezi v tom moři, proto se tam nesmí koupat. A tady je zrovna pejsek, tam mohl tady v tom. A jinak zákaz prostě stanování všeho. To i místní, jako mi říkal, tam, že tam ještě před rokem tam bylo takový parkoviště podél toho, že se tam mohlo parkovat a teď na každém metru byla natlučená ta, že se tam nesmí parkovat přes noc a podobně. Já jsem to risknul dvakrát. Nezbývalo nic jiného. Ale jako ten pocit je blbej, no. Já jsem takový jako hodnej, poctivý člověk, takže se bojím potom. Tohle jsem jen tak vyfotil základy baráku,
Prostě tady na tom oni pak natlučou ty a myslím si, že jediný význam, co to má, asi tam není taková zima, že nepotřebují to, co my, a za druhý to asi možná odolá víc tomu zemětřesení. To je možnost, nevím. Tady, a je to taky rychlejší o něco, no. Tady je taky dřevěný barák, takhle prostě v džungli postavený. A tohle je právě, jdu k tomu kaudy stromu. A tohle bylo na více místech, to bylo i v tom Pinnacle Walku, že jste prostě museli si vydezinfikovat boty a vyčistit pořádně, abyste tam nezatáhli nějaký bordel, protože ty stromy, to je fakt obrovský strom a mu stačí, když tam přinesete prostě nějakou hlínu odinut, kde je nějaký švábík prostě a chcípne. No, tady je právě fotka, když tam někdo prošel, jak to úplně opadalo a takhle to vypadá. No. Pak tam byl prej ještě jeden, to mi říkal jeden z těch Čechů, ale oni furt hulili, podle mě to nebyla pravda. Říkal, že se prej jeden z těch Maorů naštval a pokácel ho a podle mě to je tenhle právě. No. Nevypadá úplně pokácení. A ty týpci byli tak zhulený, že jsme se potkali v tom Pinnacle Walku, což bylo tady, a pak řekli, že jedou nikam sem a potkali jsme se tady zase. Vedle sebe jsme se probudili. Nevím, jak to dělali. Jaká jiná dimenze. Takže to je ten strom, takový velký, ale já musím přiznat, že když jsem k němu přišel, tak jsem ho hledal. Já jsem vůbec nevěděl, jako to byl prostě les a v něm byl strom, že jo? To je takový jako dost nečekaný, že tam bude něco zvlášť, takže jsem tam šel asi třikrát a po třetí jsem si říkal, že to bude asi ono. Takhle bylo a to je můj Nissan, jsem zapomněl, jak se jmenuje. Jo, Vincroad. Asi důležitá informace. Další západ. Jsem lezl nahoru a tady už jsem nahoře. A čekal jsem, až zapadne, abych si mohl udělat takovouhle nějakou fotku. Nebo až začne zapadat. A pak mi došlo, bylo to pěkný. A nikdo tam zase nebyl, takže klídek, všechno. Tady už jsem koukal, že mi letí letadlo brzo. Bylo fakt pozejtří. Ale v skutečnosti jsem nestihl utýt, že jo? Před tou autospouští. A tady to je právě to, proč se tam nesměl chodit až nahoru. A toho jsem si všiml fakt, až když kolem mě ten šutr prolít. Já jsem lezl nahoru a prostě jakýhle šutr mi prolít kolem hlavy a říkal jsem si, že to možná fakt mělo smysl tam nechodit, ale netrefil se, takže dobrý. Zase západ. A tohle už je zase východ naopak. Jsem tam vyběhl ráno a no vyběhnul asi do půlky a pak jsem myslel, že umřu. Ale byl jsem tam zase sám a zase to bylo pěkný. A vidíte, že počasí už o něco lepší. A vidíte i ty vlny, že vidíte i vzadu, což znamená, že jsou velký a že to bylo super. Tohle mi to, jo, to je pití, jsem si zapomněl smazat. A tohle bylo další místo, kde jsem spal, tam byly záchody veřejný, takže to se hodilo, ale v noci přijel týpek a zamknuli a ráno zase přijel a zase je odemkl. A jsem tam byl celou dobu, nevyhnal mě. No a tady to je ten jediný úsek, kde se mohlo plavat. Tady prostě stáli plavčíci a počítali lidi. To, že je počítali, jsem zjistil, takže jsem se na hodně dlouhou dobu potopil a viděl jsem, že počítá. Měl mě to. Tady jsem odevzdával ručníka, tuňáka a lidem příchozím po mně, protože to bylo na hostelu. A tady už jsem se balil. Jeden z poznatků, zjistil jsem, že jsem byl asi jeden z nejlehčí, jako nejvíc na lehko, co tam byly. Já jsem měl 45-litrovou krosnu, která vážila 9 kilo a všichni tam jezdili prostě s 20-30 kilovejma báglama, tak já jsem se tam zbalil. A tady ten baťužek se měl pak do letadla. A pak vypadal takhle, ta krosna. A to už je asi konec, tohle je nějaký pivo v letadle, protože já jsem bohužel musel vrátit auto, uvedu takový příběh, ráno u letiště, někdy v 8 ráno, takže jsem stával někdy v 6, jel jsem na letiště 8 ráno, ale letadlo mi letělo v 10 večer, takže jsem čekal 14 hodin na let, pak jsem 11 hodin letěl a pak to letadlo přiletělo o hodinu dřív zase do Číny, takže místo 18 hodin jsem tam měl 19 hodin a to jsem zatím nespal a říkal jsem si, že nesmím usnout, abych usnul aspoň v tom druhém letadle, takže jsem neusnul těch 19 hodin, i když teda jsem dneska v deníku našel, že jsem na 20 minut usnul a pak jsem neusnul ani v tom dalším letadle, takže jsem usnul až doma někdy, asi za 60 hodin jsem tam moc naspal. Nějaký čaj. Tady, jestli máte někdo Galaxy Note 7, tak, 7, tak tady měli speciální frontu do letadla, kontrolovanou. A to je jenom nějaký úkaz, já nevím,
jsou taky ty časy a všichni tady mají stejný, jenom tady ten jeden má 18 a ne 21, tak nevím, co to je, proč, ale to je asi jedno. A pak tam byl Panda Shop, tam si můžete koupit pandu jako vrtulník a úplně jako všechno. A kolu jsem si dal. Takže to je jako kdyby z těch fotek asi všechno. Přemýšlím, jestli jsem něco neřekl. Já se podívám, jsem tady, jsem si dělal dneska nějakou tu, sorry, nějaký poznámky.